lidi, a vítám vás z našeho dalšího videa a jak můžete vidět, je to opět Terraria Multiplayer, juhu! Jste se těšili, až tady zase budu já, že jo? No jasný, no tak jako... A je to výzky, který je random, akorát jsem si upravil nějaký... Jo, dobře, takže, jak můžete vidět, není to úplně normální svět a tady je ten znak ze Zeldy, protože my teď hrajeme adventure mapu inspirovanou podle Zeldy, takže... Takže to bude zábavný, doufám, a můžem se pustit, tak já přečtu nějaký sign. Pozor, můžou tady být nějaký monstra za každým rohem. Jo, sem si máme dát i naše, do téhle česty máme dát naše startovní věci, na naší výbavu. Takže máme mít úplně prázdně. Úplně prázdně. OK. Jinak doufám, že tady to se vyjde na když tak pár dílů, a pokud vás ta adventure, tady ty adventure věci vás baví. Tak když tak řekněte pak ještě nějakou další mapu, ale tady je. Tohle není normální orb normální, jakoby orb světla. Koule tohle, světla. Tohle právě není vlastně vůbec jakoby... Koule, ale je to tvoje ta... Víla. Tvoje víla ti bude osvětlovat cestu na tvojí... Teda bude osvětlovat svoji cestu na tvojem putování dopředu, nebo tak dobře, něco. No tak to tam... Vílu. Dobře, tak ale to tam rovnou mohli dát ten, ne, tu novou věc. Hele, Manu, kde jsi vzal? No jasně, abys mohl použít. Když jsi má vzít asi dva, že jo? Ohni. Ne, to je totiž dělaný pro čtyři lidi. Jo, dobrý, jo, vlastně, jasně. Dobře. Hej, a jak to použiju, ten Orb Flight? Klikneš na to. Ale ještě to nepoužiju, ono to je myslím nějaká pět minut. A ono tě to následuje a svítí ti to. Tak dělej, pojď rychle, než to zmizí. On, pak to jenom zapneš znovu. Jo, no jo, aha. Tak, tady. Ježiš, to moc teda... Počkat, tam byla ještě nějaká jiná jedna česta. Jo, já jsem jo, no jo, ty vole, dopr... Sakra. Já se reconnectovat, jdu tam, čekaj. Dobře, jak tam rekonektně a dones mi to, teď já... Dobrý fail na začátek. Ty já pomně, tady, tady jsou takový ty... Zase z písku vylejzající sračky, sakra, pomoc. Vidím tě. Mám písek. Tady jsou mečíky, Wooden Sword jsou tady, jo, to vůbec se dá vyrobit, já si myslím, že jsou akrát kopr. Já nemůžu projít! Tady, oni tam jde hodili! Počkej, já se jdu zpátky tam, já je zabiju, jo. Ne, běž si pro ně, ty se šláma, to bude. To je dobrý adventure hned na začátek, je vidět, že to je adventure mapa. Proč po tebe nestřílí? Já nevím, prosím. Ale ještě slime, boom ho. Ještě mám tak velkou obrazovku. Ups. Ups. Do něj! Kolik máš? Dej si zelenou. Čekej, teďka si vezmu tady krumpáčon. Vykopu tady ty debilní sandy. Zahodím to všechno do truhel a jdu. Vezmu vlastně taky jeden dřevěný mečík, jo. A na co to je? Tam byl mečík? Vždycky jako startovní ten dřevěný, tak... Tam je měděný, ale to je to pícházko, a to je k ničemu. Tady to je normální, mávací, přes celou, že to máš takhle. Máš ho? Jeden pro mě? No, mám dva, jeden pro mě, jeden pro tebe. Super, takže dřevěný mečík, OK. Takže zatím to je docela adventure doopravdy. To jsem nečekal. Tak to, čekej. No, díky. Tak, jdem. Hele, cobweb. Budem ho potřebovat? A nevím, ale proč ho nevzít zase? No, zase pak budem mít plný inventář různých... To zahodíš, ale nemůžeš ti nic ztratit, že? No, to je pravda. Budeš tak, potřebovat, nevím. Na silk. Což může být potřeba na postel nebo tak něco. A to se může hodit. Ale to většinou bývají. A nevím, prostě si to můžeme vzít a nic tím neskazíme. Počkej, ať nás ty světílka, ať vidíme dopředu, když tak by tam nebyla nějaká past, protože v Zeldě jsou pasti, ne? Různě. Já jsem životě Zeldu nehrál. Ne? No hrál jsem akorát tu Ocarina of, taková ta nejlepší, na, myslím, a ono to... Nejlepší byla teď ta nejnovější. No to je to právě Ocarina už, to nebylo, jsem hrál na tom festivalu tam, ale... Aha. A to hodnotili na všech prostě hodnoceních asi na 99%, tak jako úplně šíleně. Jo, Zelda je dobrá. Ale jako já prostě nějak moc to nechápu a tam jsem ani neznal ovládání, takže jako nějak mě to neuchvátilo, ale... Počkej, jako, hele, tady jsou nějaký dvě... Hej, tady něco vraždím, ani jsem to neviděl. Hej, ten černý slimík. To je hrozný, ty... Hej, kam máme jít? Nemáme se rozdělit? Já nevím, tak klidně běž, ale já si myslím, že budeme potřebovat co nejvíc bonusových čestek. A tady doleva to asi nebude moc pokračovat, já se podívám doprava. Běž se doprava, dej si zelenou, ti povídám. Jo, jsem zapomněl, jak jsem se rekonektnul, tak mi zmizela. A teď to končí, je tady druhá, se podívám, co tam je, jsou tady lektvary, čtyři lektvary, poušen, tak já jsem jenom dva jako pro každýho jeden. OK, super. No počkej, já se tam nevrátím už. Já tě dojdu a hodím ti ho. Dobře, OK, tak pojď.
Jenom ty světla by mohly svítit trochu víc. Je, tedy, to je něco svítí už dole. Jo? Super, zlatý. Mám malou obezovku, takže jočky, tak mi to hoď. Potion. A to je healing, jasný. Jo, tak jdem. Tak. Je to už na okraji mapy, jak tady. No, jo, jo. Něco zlatýho, ty. No jo, ty to vypadá jako nějaká. Ty jo, to čestech, vidíš ty česty, kolik ještě, tam je? Jo, už tam něco vidím, už tam vidím nějaký česty. A cedulku. Tak to si přečte, nebo je počtenčku, počkej, tady nějaká příšera nebo něco. Ten modrý slimy, ty jo. Aha. Au! To je hrozně ke na tom konci to dává. Tak počkej, já tam půjdu, ať všechny sliny přečtu. Take the hero's clothes. Když tak anglicky, vezmi si svoje, ty... Oblečení. Ty hrdinový oblečení. A obrni z tebe s těmihle zbraněmi nebo no, zbroj. Poraz všechno zlo, blablabla. Bla, bla. Můžeš, počkej, made the guide you're in your quest to defeat the evilčky. Je, tady to je to oblečení nevím, z té Zeldy. A tady, ty jo, to je věciček. Pro každýho má jenom jedno, pro každýho asi. Já vím. Počkej, každý... to není ve čtyřikrát, nebo jo? To je v každý stejný asi. Já se pám. Je tam tohle. Ačkej, já se si pát. Je to všude stejný? Jo, všude je to stejný. Ale to si každý vezme z jedný z druhé, teda no. No, jo, protože je to dělaný tak se. A bude vypadat jako správný Zeldové, jo? A to museli nějak namodovat proto. Co? To museli asi nějak namodovat, aby jsme měli... Ne, nějaký... ono tady to je v Terrarii, doopravdy. No? Mm-hmm. Silver Broadsword, no konečně, Wooden Boomerang. Ty nevím, jestli je úplně chytrý, že jsme oba dva úplně stejný. Wooden Arrow a... Silver Bow. Ne, já mám jinou barvu ksichtu trochu. No, jseš žluťák. Exit do nějaký vesnice, tak jdem nahoru. To asi bude přímej východ, bych řekl. Ty který jo, ty jsi tam ten. Já nevím, možná bys si musel dát, zkusit sundat tu helmičku. No. Nejpadáš líp? Já si myslím, že jo. Defense? Co, ne, to... Já jsem do sociálu, vlastně to nepomůže. Ale... Sundej si hlavu, ať se aspoň trochu odlišíme. Protože když to máš nasazený, tak máš furt stejně ty, tak máš blondětý vlasy, protože ten Link, což je hlavní hrdina hry... Já vím, jako tohle ještě vím. Já vím, ale někdo to třeba vidět nemusí. Co ty víš? A dobře. Hele, zelený slimy, jo, my jsme na druhé straně toho chrámu. No, tak to byla teda hodně velká adventure. Konec! Elder's Temple, Mandus Village. No, takže ne? Vesnice a nějaký. No ty stromy! Jo, to je extrémně epické, ale to bylo asi dělaný v té době, když ještě nebyl ten background, že jo? Aby to vypadalo jako dopravdický les, ale docela se to daří. Hned si připadám jinak, jakože úplně v hustým lese. Ty ta koule jak nestíha za náma. Ale. Jsou tady, bude ten temple. A ty jako když skočíme dolů, tak jsme v prdeli. If you fall down without lucky pokud nebudeš mít lucky horse shoe, což znamená, že na tebe nepůsobí fall damage, tak zhembneš, takže bych tam asi radši nešel. Ani nemá cenu, já jim budu věřit na té sajně. A no, nebudu nic radši. Co? Že bych to zkusil, mě napadlo, ale to by asi... Kolik máš? No, nevím, jestli tady to je o penězích, jakože... Asi ne, ale co, kdo ví? Tak, hele, už vidím ptáčka. Počkej, ptáček, to bude tajná akce. Nehejbej se! Nesmí ho vyplašit. Ne! Ty jsi... Ah, já dám bumerangem, čekej! Ty jsi, hele, kus... Já dám bumerangem. Určitě. S tímhle... Tak, určitě. Welcome tak, to... Vítejte v Mondusově village. Empty house, yeah! Parkour! Tohle to je náš dům, nám tady píšou. Parkour! O, ty jsi ale parkourista. Tak, co tady máme? Nic? A co tady? Nic. Do česty můžeme dát naše věci, které nebudeme používat. Takže já tam dám ten kamenej meč. Ale merchant home, ale žádný merchant tady není, protože vedle. Dobrý, tak jdem dál. Prochází se venku. Slunečnice. Co tady z ruku? Nurse's home, ale Nurse tady nevidím. Jo, tamhle je Nurska, dobrý, máme tady Nursku. Ok. Tak jo, co je tady dál? To je nějaká šachta zase. Townwell, to je jakoby asi studna. Slyšíš eerie sound z hlubin, to musíš studny. Investigate. Musíš to prozkoumat hned teď, tak dobrý. Světýlko. Voda, je to že jo studna, tak logicky, tady jsou nějaký chodby. Půjdeš dolů? Já se radši nadechnu. Ale chci jen dolů. Třeba tam něco bude, ale tady, ty jo. Hele, já nevím... Já jsem se nezapnul. Já si nevěřím, to bude určitě až dolů a teď se udusíme, no jasný. To je...
Možná, že tam potom dají nám nějakou věc, aby jsme tam dostali, nebo tak něco. Flippery by to chtělo. Možná bychom se dostali dolů, ale už ne zpátky nahoru. No, jak v Minecraftu na Survival Games, tam je na té jedničce, tak tam je nějaká jedna místnost, která je pod vodou. A prostě se to prakticky nedá projít bez nějakého respiration brnění. Já nevím, co je respiration, ale dobře. To je dechání pod vodou. Já věřím, že o tomhle takhle ta mapa bude asi všechno tady ty skákačky a tady to ještě hodně jednoduchý. Tady no tak to si máme na co těšit si s svým uměním. Tak jo, jsem živej. Já jsem pod tebou. Ahop. Hopity. Aps. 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 Je pěkný tady, jak jsou ty okýnka takový. Jo no. Aps, tak to jsem nevychytal. To si nevychytal. Jen jde asi nějak portnout, jo? Ne, musíš jít poctivě. Ty vole. Co? Takhle spíš umírat, musíš se snažit. Tak skoč. Tak. Bum bum bum. Já nemám díka ten orb a půjdu... To, já tam nedojdu takhle. Jak jako, že nemáš orb? Máš orb, hraješ na softcore, ne? Jo, no jo. To. Stěl. Ale... Dal bych si to tam svou postelští v Mundus Village, to jsme si tam měli dát to. A ty jsi si nedal? Nedal, no, já si... myslíš, že jsem. Aha, ty jsi dobrá lemka, já jsem si dal. Mě to nenapadlo. Ty ale, ty jo, 11 životů. Pokračuj dál. Wow, tak to bylo hodně epické, to bylo těsný. Jo, tohle to ještě jednoduchý. Teda vypadá to zatím ještě jednoduše, jak moc těžké to může být. Hele, ježiš, ono těm slimům to neubírá ty a jako proč? Já se trochu regeneruju, zároveň na tebe trochu počkám. Who do you voodoo, bitch? Jak jsi daleko? Tak já jsem už u té zlaté místnosti někde. Počkej, ty tu vlastně musíš celý podcházet, že jo? No jasně. Ach jo. Ty jsi expert. Ježiš, červík! Ty jsi expert. A další truhly, zlatý, já jsem se toho vůbec nevšim. Jak tady čekám, no, mezi tím půjdu napřed, když tak umřu, no, tak co se stane. Ty, já si nesmím ještě bouchnout hlavou. Ty, já jsem si úplně... Jo, dobrý. To nevím, jak to budeš zvládat, hochu. Tak počkej na mě, pauzni to třeba, já tam dojdu zatím. To ne, to je dobrý. Já tě už, ale já už tě nedoženu, tyjo. Tak jde teda vylejzám na povrch na druhé straně chrámu. No tak já tady počkám na tebe dole. A... Já musím projít celý ten les zase. To není zase tak dlouhý. Vezde mezi tím nechám dobývat životy a střihnem to, až přijde Cepman. A pak si tady, jak můžete vidět, hrobeček ještě jednou namlátil hubu. Takže teďka můžeme pokračovat, doufám, že takhle bude celou dobu. Než se mi, healuju. Ok. Ah! Tyjo. 75, dobrý. Už máš víc než 40, protože zjistili jsme, že ty bodáky nám dávají kolem 45 damage, takže stačí mít víc než 45 a... 53. Wow! Wow, tady to je velký skok, tady jsou další skoky, bacha. No, ale je to, je to vysoký, takže se nemusíš bát ze zora. To sice, jo, no jasně, já si počkám, než budu mít 45. Jo, můžu vzít krumpač a prokopat se tady. Jo, ale to se nesmí. To my neděláváme. Tak, už máme víc než 45. Červík, jo? Dobrej to joke. To děláte srandu. To je docela vtip, hele. Wow. Dobrý. No, divá se, yes. To pochopí, já jsem totiž měl dneska absolventský koncert a proto mi šel pogratulovat. Já se asi vypiju. Já se asi vypiju? Já se asi vypiju, jsem řekl. No, co si něco divně. Jo, protože je to divný. Tak počkat, já si chci zabít toho červíka. To je... buzerant. Dobrý. Dobrý, jdem. Počkat, zdalo se mi to, nebo... Bumerang, počkej, bumerangem. Tak hasej, a já ti budu obraňovat mečem. Wow! Jule! Fuck it. Ach jo.
Tak já to projdu znovu, já s tím zase takový extrémní problém nemám, zkusím to rychle, bez čekání, ale... Dobrý, slajmové jsou dole. Ok, já si beru co? Hvězdy. Mňam, mňam, mám rád hvězdičky. Už by to chtělo nějaký, tyjo... Je to takové zvláštní. Ježíš, králička, sorry. Ježíš, další králička, sorry. Ože to je správná díura, kam líst. Hele, tady je ta česta, tu jsi vybral? Jo, nejspíš. Tyhle tam jsou furt další slimeové. Tak musíš postupovat, to je jak v Call of Duty. Tady jsem to prošel zkušeně. Aha, ty jsi tady umřel dvakrát, jo? Wow. Wow, wow, wow. Jo, umřel. Jednou nahoře, jednou. To vidím. No jasný, protože jednou to poprvé. Takže asi počkám, dobrý. Už tam jenom jeden slimík, už žádný slimík. Mám tady zombíka na dráze. To bude potěšení. Počkej, je to železný nebo silver, dobrý. Tak, to zombíka se... Wow, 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 to byl divný lak. Myslím, že ne, právě, protože je to tak těžký. Teď ty si nemohli skočit. Nebo jsem to jenom nepovedla. Jo, jsem v té zlaté místnosti. Ty jsi tam dostal? Jo. Tak počkej na mě, please. Já to přečtu. Takže, take these weapons and armor to and defend this world from evil. A budem se vracet, kámo. Fakt? Tak se zabijem. Počkej, ne, to ne. Tam use bude... Use the magic mirror to free yourself. Your next destination is in the sky temple just to the east. Takže musím jít na východ. Já vím, že moje angličtina je úžasná. Tak, silver helmet. A teď si dám do soušlu. Počkej, tak se tam bylo všechno. Ty jo. Silver brnění. Zlatý meč. Zlatý luk, tak super. Wow, wow, wow. Ty jo, já... Magic mirror. Super. Potom je tady life crystal, nový healing potiony, další šípy a shiny red balloon. To je moc krásný, ale já si to... Jo, já skáču mnohem, víš? A mám gold sword. A vypadám hodně kuťácky, ale ty vole, tyka už se nepoznáme. Jasně, já si nechám takhle na hlavě jako tuhle tu helmu a a ty si dáš to, ty si dáš... Já si dám tuhle čapku do sačálu. No, však jo. Hej, já mám tady ty, myslíš, že se dokážeš mě zachránit od těch ze strany slimů? Jdu tam, čekej. Protože já jako při skákání ještě... A musíš to dojít pro ty věci, já klidně jako se můžu zabít a ve chvíli, kdy budu mít, tak dám magic mirror. Jak to dáváš, ty? Seš dead? Wow, těsně. 14 lifeů. Tady to je přesně na hranici podzemí a co se bere ještě jako den, to je Salesforce střída, jakmile vyskočím, tak tam se zapne ta hudba ze dne, jo, dal jsem to, a když jsem dole, tak tam je podzemní hudba, tak já si to taky přečtu, blablabla. Guide home, a je tady obrovský barák, a je to tady guide home, tak já jdu dál. Tak jo, počkej, ty ono to je celý vybavení, já myslím, že to je jenom hlava. Dryad's home. Konečně jsem to dal. No, zase tak dlouho mi to netrvalo. No, ale jsou tady vše, je tady i ten hatter a všechno možný. Jaký hatter? Sky temple, air temple, glass maze a water temple, prostě všechno doprava. Nebo ne? A počkej teď, když... Jo, to je dobrý jo, nápad, koukni. Jo, water temple doleva, water temple doleva. Počkej, ale, hele, já se sportnu, počkej, ještě nikam neodcházej, ale... Víš, jak jsme se chtěli pojít tam doprava, teda tam doleva, do té vody. No. No, tak přece jsem říkal, že by to možná, ježišmane, že by to možná vyšlo. Tam, ale ne zpátky, tak když máme Magic Mirror. No jo, dobrý, ještě mám teďka ten upgradovaný, tak já to jdu zkusit. Jak já to zkusím taky, počkej na mě, já to chci, když tak víš co mít zdokumentovaný, aby, víš co. Tak dělej. Známe lidi. Bacha, slyším se červa. Jo, ahoj, vidím. Se nedus. Počkat, já si jenom musím... Jdem, pojď. Jo, jenže mě se chvilku vybije Orb of Light a když si použiju teďkon, tak pak nebudu mít, jestli se mi stihne mana na doplnění, abych mohl pak použít magic. Nevím. To je jedno, tak běž. Já si potřebuju hned zapnout. Musíš to furt přímo dolů, abys to stihnul. Jestli mi nevyzběde mana, tak se dobře posedu.
Ale jsem je tam na, něco? Hodně, truhly, hromady truhů, všechno beru, ty vole. Trident, kde jsi to vzal, hochu? Nevím. Aha, ono v každý je to stejný, tak rychle se podpotnout. Ježiš, mě nevíc byla ta mana, jak jsem říkal. Deep within the fine. Jelej, mano! Mano! Mano, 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 mano. Uf, mám to. Jak je to dobrý tahle věc vlastně? Já nevím. Trident. Vypadá to jako, že docela schlabárna. Kolik to dáváš? 10 milí damage, jenom, že to je víc na dálku. No, nevím, můžem to vzít. Čekaj, asi to takhle prohodím. Si to tady nechám. Já si teda dám do česty. Si dám můj silver match a můžeme se vydat dále. Silver, tak ty máš tu vlevo, teda vpravo. Nebo já mám tu vpravo, já mám vpravo. Ježišmarja. A Wooden Sword tady dám. Jasný. Tak tady to dává slimingům po 8 a tohle dává slimingům po 12, takže lepší match. Zlatý. Ale Trident se zase má na další vzdálenost. Ok, nevím, třeba to někdy bude hodit, nebude muset někoho propichovat přes zeď. Ježiš, ten má nějaký dlouhý Doom Guide. No. Jaký podstatný, co je to? Ten má nějaký dlouhý. Doom. Ho, nakoupíme si ho oblečeníčko. Ne, ani ne. Tak jdem dál. Jo. Tady už je tady normální les. A tady jako končí. Sky Temple, Air Temple, Grass Maze, Water Temple. Aha. Tady to, co jsme teď splnili, byl Water Temple? Jo. Jasný. Chudák králík. Co tady na zemi? Co tady na zemi? Ty jsi tam šel dolů? Jo. A nevím, jak se dostanu nahoru. Dobrý, tady v pohodě vylezu. Snad. Jak ti jenom nahoře přecházím. Čau. Čekuj na Trident. Trident skillshot. Počkej. Trident skillshot. Jo. Hej, ono to dává jakože opakovaně. Ale nějaký templ vypadá kde. Ježišmarja. Obsidiánovej, či co to je? Hej, co tady napsáno? Sky Temple, jasně, tak pojedeme nahoru. Takže jdem nahoru. A jasně, tady právě proto jsme museli, jde, tady máme spawn point. You should rest before the Sky Temple. Nejdřív si odpočiň. Bez toho shiny red balloon bychom se sem nedostali. No, jo, vítejte do... Vítejte v tomhletom welcome lítacím... Welcome to Jackass. Tady to je plný těch ostnů. Potom tvoje, ta světluška, či co to je, se ti bude hodit v noci. Užij si to. Ježišmarja. To se nedá tohle. Balls! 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 You should rest before you go there. Babububububu. Začínám se docela bávat, že tady to byla chytrá volba. Tady tu. Naštěstí tamhle je ten spawn, že to není tak daleko, ale... No. Ach jo, to se nedá. To se nedá. Ups. Ach jo. Tohle to jakože máme všechno přeskákat, jo. To tu někdo měl asi hodně dobrou náladu, když tohle vytvářel. Tyka si říkal, ty krete, já jí to budu zkoušet proskákat, když to ani nejde. Stačí, když to proběhne strašně rychle. Já mám 23 lifeů. Hej, koukni, já si to dávám. Ho, stila. A teď jako co? Mám jako skočit tam? Aha, jde to. Dobrý. Ha, já už jsem tam byl. Vidíš mě? Já tebe ne. Já tebe taky ne. A na co čekáš? Na až mi do healu lifey. Je, hele, tenhle čistá. Aha. Má první... No, nevím, jestli skrytou, he, healing potiony. Co bude hodit? Já ti tady, mám ti je vzít dva, abys tam pak nemusel pro ní, nebo si je chceš vzít sám? Tak mi klidně vem, to je celkem jedno. Tak. Wow. Jo, tak teď jako se chci docela vidět. Dobrý, jenom jednou mě to zranilo. Mám si počkat, nebo jak seš na tom? Mám 100 lifeů, dobrý, už jdu. 48 lifeů. Teď musíš jakoby běžet a jenom skáčeš. No dobře, já musím se nejdřív pro jistotu vyhealovat. Wow, 9 životů na ní. Zraní mě to nebo ne, já se radši napiju. Dobrý. Další. Healing potion, už pro tebe mám 4. Dobrý. Já ti je můžu hodit takhle. Koukni. Tak nic. To se nedá. Dá se to. Musíš se rozeběhnout a jenom skáčeš. Co rozeběh a skákal jsem.
Ty jsi jenom kakal, ty jsi neskákal. Au. Se rozběhnu. Bum! Au. Bum! Bum! Daj, daj, daj! Daj, potato, not today. Je, yeah, další healing potiony. Už proto mám 6 healing potionů. Já kdybych tě sem hodil... And now, ducks. Ej, já to přežil. Tak si počkám. Počkej, já ti sem hodím healing potion, jestli se stihne, dokážeš sebrat. Ne, to ne, já neseberu do té doby. Sakra, to vypil. Fuck. Wow, tak jo. Všechny síly soustředit se na tento neuvěřitelný skok. Počkej, dokážeš se otevřít tu truhu, když skočíš? No, a zmizí mi to hnedka. Aha, jakože se ti to nestihneš něco z toho sebrat. To tam healing potion, ale nestihnu to sebrat vůbec, jako. Takže to tam jenom healing potiony. Jo, 4. Tak to nemusím. No a mě se tam kvůli ním nechce. Wow, tak jo. Už jsem tu. Wow. Teď nechci umřít, dobře, že teď by to chtělo pastýlku. A harpie. A mi harpie? Mhm. No nechtělo by to harpie. Wow. 36. To se nedá skočit bez toho. No, asi dá. Tak jo, mám úplně plný life, takže to snad dáme. No, jak jako, já si to docela dávám zatím, jako mám docela dobrý pocit zatím. Uf. Au. 8 lifeů, ale už jsem v půlce. Jo, jo, to je ta čest, kterou jsem vyraboval. 15 lifeů. Tak co je tady postýlka? Ne, ale už to nejsou spajky. Tra-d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 a. Ej, já žiju a jsem... Ty vole! Nevím, jestli tady mají být spajky, nebo jestli tady mají být nějaký naspavnovaný blbosti. Ale kromě těch harpí tu nic není, tak já nevím. Tady už se začíná, tyjo, tu jsme tak vysoko, že tady už se začíná snižovat ta gravita. Říkám, že vyvrná. To je dost pravděpodobné. Teď se mi asi bude hodit Riden. Wow. O, po 6 budu ubírat, to je docela dobrý. Takže má 100 životů. Nebo si můžu vzít Goldbow a budu tady na ní čekat. Jak správný hunter. Skyrim. Daj, daj, daj! Hé, harpie! A nemůže na mě. Zatím. Už to mám 2. Fakt? Jednu už jsem zabil. Ještě mě ani jednu netrefil, protože... Mám feather! To byl skillshot. Ne, nebyl. Já se tě bojím, ty otravná divná příšero japonská. Nebo vypadáš japonsky. Tak, teď schrábnu čest, ještě zabiju tu poslední. Zapomněl, co v ní bylo. Aha, já už jsem to vzal, tak asi nevím, co tam bylo. Asi healing potiony. A úplně zapomněl, co bylo v té čestě, co v ní mohlo být. Co já vím. Buď to byla prázdná, nebo jsem úplně blbej, nebo... Tak nevím. Hi. Je to nějaká další postel? Ne. Ty vole, to je psycho. Tyjo, už jsem ty byly prázdný asi, nebo já fakt ne. Dělám věci, o kterých ani nevím nejspíš. Zase. Tady už jsi. Ale můžete mít jistotu, že my tady nepodvádíme, protože nevím, jestli existuje, já bych řekl, že ne, ale minimálně my neznáme žádný věci na teleportování. Jak něco jako v Minecraftu příkazový řádek, to tady neznám. Ty! No tak, to dáš. A jestli to nedáš, tak přijdu k vám domů a udělám ti to. Teda, myslím ti, udělám ti to, ty skoky. Klid, klid, nic jsem neřek. Zapomeň na to a skáč. Já si mlátím hlavou o lustr. Plesk. Čekej, já, jak jsi to říkal, tak jsem hlupitý a já jsem se vyprsknul. Jo, máme dobrý věci. Jo. Hermes boty. To si další Hermes boty, další Hermes boty a další Hermes boty, jak asi vezmu dvojitý šípy. Když už tady nehrajeme všichni, jakože všech
všech 4 lidí. Tak já tady myslím schrapnu všechny věci a pak ti zase počkám. Že by na sebe navzájem muselo čekat tolik lidí. No tak většinou ty lidi nejsou tak blbí nic proti, ale... Je to tak, bohužel. Hej, hej, hej. A očkej, oni jsou v každém dva, tak ale to nebudu podvádět, to já si vezmu jenom dvě srdíčka. A Meteor Hermet má jakou? Set bonus 3 defensky. A magic damage, no vezmu si to a uvidím. Šikl by se grappling hook, ale to asi... No to by hrozně lehký, tady byl grappling hook. Ale byl by to hrozně zábavný, protože by si člověk připadal jak totální skilla. Že se to dává. To je super zase mít Hermes boty, už bez nich se mi stýskalo. Ještě by to chtělo křídla možná. No, jako... Tak, já už myslím, že teď už budou ten meteory věci výhodnější. Protože oni mají stejnou obranu a všechno. Až na to, že tady to má ještě increased magic damage a tak. A to bude v té poslední, to mě se zajímalo. Nicméně počkám, než to doděláš zase ve střihu. Co je zde? Nic. To už byl někdo před náma. A jiný poušny. To už se stmívá. Tady nahoře už je tma. Jo, počkej, já jsem vlezl. Tady dole taky. Tak a tady je Saina, tak co tam je napsáno? O, když už si sebral všechny poklady, běž se pojat do toho chrámu země. Je to na east, což je východ, že jo? Hodně štěstí, hrdino. Jo, jsem hrdina, kterým letí hlavou. Ostrop, bum! Plesk. Tak jo, co tu mám dál? Ty jo, Nightsbane. Dobrý. A všude ostatní je to stejně. Tak. Já tady počkám na... A to natáčíš teďka? Ještě furt natáčím, ano. A teď kon to pauznu a počkám, než se sem... What the fuck? Co to bylo? Nehrajte náhodou tvoje sestra místo tebe, jo? No nic, počkám, než to tady... Mistr... Nechci tohle hrát. Mr. Cepin, než to dokončí. A... Já už to radši pauz, na tohle nemám nervy. Mezi tím se tady cekám na Cepina, který se ještě furt snaží to přeskočit, tak jsem si zapomněl úplně na tuhle tu jednu místnost a v ní je Waterbolt a 3 další mana krystaly, jenom abyste se nedivili, kde jsme vzali další, takže... Jo, a já bych teda to viděl tak, že teda mi vem věci dojdi sem. Ne, ty si to zvládneš. Tak zkoušej. Mám všechno? Jo, už máme všechno. Už jsme to dali. Takhle zase si podržíš helmičku, bacha. A říkalo to, že ten chrám země je na východ, že ano? Já ty doprava, ty to tam psalo i předtím. Já vím, ale já si to nepamatuju, mezi tím jak jsi dlouho skákal. Tak jsem myslel na každou jinou blbost. A díj se, třeba tady můžou být nějaký skrytý česty, třeba na stromě určitě budou. No to může být v Minecraftu jenom. Jenom v Minecraftu, blá blá blá. Only in Minecraft. Uhu. Já jsem se snažil teďkon zabít tu moji kuličku svítící. Já si říkám, pojď tohle sem, dáme tridentem. Tridentem, dáme si trident skill shots. Au, Mr. Zombie. Očkej, čekuj ten boom headshot. Tak ne. Tak ne zase. Tak nic. Tak pojď, postupujem, nejsme tu na fightění, jsme tu na... Na se mám čekat. Tak zabiju zombíku boomerangem. Hej, cedulka, si ji hned přečtu. Č.
džungle. Hustý. Je super hermesovky. Ty seš ale buzerant. Seš... Co ti jebe? Tam je prostě díra až rozjedu a dole jeden jungle spor. Se teda úžasný. Ty blbý oči. Si to chci přečíst. Tamhle bude doprava je ta bludiště ze skla a taky ten nějaký ten chrám země. A tady to se asi má přeskočit, ne? Nebo jak to je? Dá se to? No, ale jako dolů to rozhodně nevede. To jsem si vyzkoušel. Možná vede, ale zatím s naší výbavou to není možné. Ne, dokud nemáme laky horší, tak asi. Tak pojď. No, jdu. Já myslím, že se půjdu napřed. Hvězdička, mňam. Wow. Myslíš, že si můžeme z těch hvězdiček, co nazbírám, udělat mana krystaly? Asi ne. To nezakazuju, ale... Hlavně myslím, že jich nenazbíráme tolik. Já už jich mám 6. Já mám to přeskočit? Jo. Musíš se rozeběhnout s hermesákama a pak skočit. Pre bez hermesáku to nedáš. Jo. Co? Já jsem předtím taky udělal s hermesákama a nedal jsem to. Taky jsi lama. To je lepší pocit, když nemám jenom těch 100 lifeů. Tak jo, já už jsem tady u nějakého stromečku. Dřevěnýho. Překvapivě. To nedal. Ach jo. A snažil jsem se. Já fakt jako... začínám pochybovat, jestli jsem si vybral správně partnera na tu misi. Tak určitě. No právě že asi ne, no. Tak. Hele, jako já myslím, že ty stary nazbírám, jak jich mám 7. Já mám 1. No vidíš, máme 8, už jenom 2 zbývají. Co je zde? Tady jsme jenom nějaký divný stromy. A pár zombíků. Přeskočil jsem to. Přeskočil jsi? Mhm. Fakt? Jo. Dobrý. Earth Temple. Doru. Takže jdem dolů. Ne, na špatnou stranu, vole. Teď umřeš, ty jo. Fakt, že jo. Já na tebe asi tě nebudu všímat, já tě neznám. Tady zase bude set spawn. Myslíš? To hej, mané, hej, to jsou hustý tady ty tvary těch slunečíc, já se počkej, já jsem to jsou stromy, ne? Tak stromy. A tu často chci. Ty jo, tady ty stromy jsou i dole. Kamenný, to je epické. Tak Earth Temple, že jo? No jasné, ale je to naprosto epické. Epická. Tak. Jdeme nějaká česká. Vítejte v blablabla. Jo, bude, epic. Budete mlátit nepřátelé a budete balancovat na platformách. Hodně štěstí. Balancovat. To tam je napsáno. Jo, good luck hero, no dík jako. Počkej, tady se zběhem musíš. Ty vole, tam není to, tam není postel. To je jedno. Minul jsme ji někde? Snad ne. Jak se za každým vymlátím? Ty jsi extrémní lama. Navíc zalagovaná asi. Ne, dobrý. Nic. Tak jo, jsem ve Sky Templu. Seš tam? Ve Sky Templu, no tak musíš jít, tyjo, to je docela daleko. Pak se když tak určitě se není postel, ale já si myslím, že... Tady to jsme jaksi měli přeskákat bez problémů. Mám takové tušení. Taky mě to napadlo. Ale to by musel to oni, že ho nepočítat, že to bude hrát někdo jako jsem já. A to určitě ne. Se nemůžu nabrat ten rozběh. Jump. Je, nicely done. Hele, postel. Tady na konci toho je postýlka. Tak to je super, já už jsem přeskočil tam ten velký skok na začátku džungle, jak jdu přes tu vodu. Já mezi tím jdu drtit. Já jsem doběh do toho, jak jdu dolů. Wow, help me, help me. Pomoc, help me. Tohle nezačíná dobře. Jsi udělal, že tady je tolik slimeů. Tak, pokračuje. Aha, tamhle mám asi vyšplhat, tak nic, tak já tam jdu. To nevypadá tak obtížně, až na to, že se zabiju, jakmile spadnu.
Aspoň to nejsou spajky zatím. Ty už byly. To není tak špatný zatím, to vypadá docela dobře. Bo ne dobře, ale... Nechci ani říct jednoduše, ale teď se zabiju. Oh, fuck it. Hell, fuck. Alespoň tady mám posílku. Tyjo, víš, jak to by bylo docela... Byla by docela challenge si dát tady tu mapu na hardcoreový postavě. No ty vole. Tady bylo ale hodně kruťácký. Spawn point set. Dobrý. Tady máme jako skákat po těch svítiškách. Jo jo, ono to je docela lehký, než spadneš. Bych to grappling hook. Neříkal jsem to už jednou? Říkal. Nebo křídla, to by bylo taky dobrý. Je lepší balancovat na těch kratších, protože vždycky pod sebou pak budeš mít ty větší, víš co? To právě dělám. Ups. Tady jsem se... Počkej, neměl jsem jít tam nahoru? Nebo jakože... Tady je cesta... Zkusím rychlout doprava. Já budu doleva. To právě dělám! Dobrý. Já nevím, co děláš. Ty vole. To bude jako skoro nemožný. Ne! No jako tak to promiň, ale tady to... Co? Udělá půl dne. No, tak to bude zajímavý a... Já si myslím, že tady to by možná pro první díl stačilo. Nevím, jestli že jsme všechny odradili. Ne, já myslím, že tady to by, myslím, že takových půl hodinku to mít bude. Často! A je tady... Asi to nahrám do... Počkej, než mě to říct, jo, že asi to rozdělíme teďko na druhou část, že to teďko ještě zahrajeme si chvilku, ne? Máš čas, ne? Ještě. Jo. Dobrý, ale... takže teďko nekonec prvního dílu, uvidíme se u druhého dílu.